Celkem je v této hrobce uloženo 45 rakví z ostatky Petry Švéd. Ty rakve, které vidíte, tak ty jsou vyrobeny z mědi nebo z cínu, ale v ní je ještě jedna, ta je buď to taky kovová nebo dřevěná. A ve ní jsou ty ostatky, které tam jsou vůbec. Ty pozbavce, na kterých rakve stojí, původní nejsou, ale byly postupně dodělávány při přestavbách na hrobku v 19. století. Nejstarší rakev je z roku 1639 a patřila ani Marii Dietrichsteinové. Nachází se v té první řadě na konci. Nejmladší rakev je tato, která je Marie Jediná Podstavec. Ta je z roku 1920 a patřila Hugovi Dietrichsteinové. Tahle rakev nemá podstavec, protože Hugo nechal udělat podstavce pro své předky, takže pro ně už by to nikdo žádný neudělal, nebo třeba ani sám ten podstavec by mě chtěl, to přesně nevím. A poslední žijící potomek tohoto rodu je paní Olga, která nyní žije v Argentině se svou rodinou. V roce 2017 tady byla a přivezla ty velké úřady. Tady je tohle nahoře, to je urna z pokolenýho tatínka Alexandra. Napravo pod ní je urna z pokolený maminky Mercedes a nalevo je urna z pokolený babičky Olgy. A ona sama by tady asi taky chtěla být pohřebná. Liturgického.
To je František Josef, to je ten, co nechal přestavit ruiny kostela svaté Anny na tu rodinnou hrobku. Aha. Tak mu tady postavili sochu. A ta socha byla dělaná až 5 let po jeho smrti.